C'est vrai, non, c'est pas mal. From Latino and black neighbors in the inner city, where future of Korean immigrants lies. People aren't working, there's no hope for work on the horizon, nobody in the establishment is moving to get the situation under control. Hey, you know, go out and get some of mine. Your mind, your body and soul has to be committed with what you do, included with the Korean traditional music team and dance team, and African-American music and dance team, and I merged them. Spatřil jsem kometu, chtěl jsem mi zaspívat o vodě, o trávě, o lese, o smrti, se kterou smířit nejde se, o lásce, o zradě, o světě, o všech lidech, co kdy žili na téhle planě. Někdy nás o čas oberou, někdy nám jej uzmou, někdy se nám sám vytratí. Senekovy texty Tři listy Luciliovi, čtené Martinem Stropnickým, a hudba Mozartova, Dvořákova, Debussyho či Saint-Saënse v podání houslistky Gabriely Demeterové a kolegia českých filharmoniků zněla tento týden plzeňskou velkou synagogou. Program kombinující slovo a hudbu tady Demeterová neuvedla poprvé. Úplně první projekt byl s Pavlem Rýmským, kdy jsem si vymyslela, že nechám přebásnit z italštiny do češtiny sonety Antonia Vivaldiho k jeho cyklu čtveroročních období. Propojování hudby a slova považuje Gabriela Demeterová za poslechově oživující, oživující, a to jak pro sebe, tak pro návštěvníky koncertů. Stejně to vnímá i Martin Stropnický. Někdo tě soudí, druhý líbá, třetí znám silný tvůj um. Někdo tě sčítá, někdo dělí a mezi námi vákum. A pak to přijde, pomalej zlitě krát. Větší než malé míře, za chvíli už z tebe mají.